Představte si, že si normálně hrajete Minecraft. Zpočátku to vypadá úplně normálně až do doby, kdy se dostanete do hodně zvláštního lesa. Zjistíte, že všechny stromy nemají listí, ale vy stále jdete dál a dál. Až do doby, kdy na obloze vysoko nad mořem uvidíte potopenou loď. Vystavíte se k ní a najednou zjistíte, že něco není v pořádku. Tak jo, vytvoříme si tady nový svět, pojmenujeme ho třeba prokletá loď. Necháme se tady normálně survival, nebudeme ani povolovat cheaty. No a teďkon sem zadáme ten speciální seed. Měl by to být teda přesně tady tento seed. No a teď už tam nezbývá nic jiného, než ten svět vytvořit. OK, už jsem se tady někde spawnul, no a jsem tady někde v nějaký džungli. Zatím to tady vypadá poměrně v pohodě. Nikde nic moc prokletého nevidím, to znamená, že si asi klasicky natěžíme nějaký dřevo. Jo, prostě budeme hrát normální Minecraft. Každopádně vůbec nevím, co od toho mám čekat, takže si na všechno tady budu muset dávat pozor. Pokud byste taky něco ve videu viděli, tak určitě napište komentář, protože je dost pravděpodobný, že dneska něco přehlídnu. OK, tady se mi takhle seklo dřevo, kámo, to se mi úplně nelíbí, hele, ale to vůbec nevadí. Dotěžíme tady tento strom, máme 9 dřeva. Překraftíme si to na plenky, uděláme si crafting table, nějaký základní nástroje. No a teďkon bych chtěl tady takhle kousek prozkoumat ten terén, protože jo, ty vogo, nevím, jestli to chci vůbec najít, protože to vypadalo celkem děsivě. Každopádně tady je takhle moře, moc teda daleko ani nevidím, ale asi si uděláme třeba loďku, tak nádhera. Zničíme crafting table, no a skočíme do vody. No a hlavně si teďko musíme dávat pozor, aby nad náma někde nebyla ta loď, hele. Zatím se takhle podívám, nic tady nevidím, ok, tadyhle je nějaká zase džungle, ty už jsem se trošinku lekl. Ta loď by se prostě měla spawnout někde úplně vysoko nad oceánem, nebo nad nějakým jezerem. Mělo by to vypadat jako fakt dost divně. Ok, hele, přijedeme tady takhle k pevnině, no a možná bych si i natěžil nějaký kamenný věci, protože přece jenom, hele, dřevěný věci nám úplně asi stačit nebudou, takže pokud tady najdeme někde nějakou kejvku, tak by to určitě bylo dobrý, když teda nevím, jestli tady v té džungli něco najdem, on je to tady hrozně zarostlý všechno, vůbec nic tady skoro nevidím. OK, tady to ale vypadá dost divně, kámo, podívejte se, jak divně je to ořízlý. OK, hele, tadyhle to vypadá možná na nějakou kejvku, ne, kámo, tady je úplně divný průchod. No dobře, hele, je tady kopr, ten vůbec nepotřebuju, ale dobře, kámo, tady to nevypadalo úplně nejlíp, ale ne, kámo, zároveň nám i zapadá sluníčko, tohle to není moc dobrý. Chtěl by to fakt rychle najít nějakou kejvku, aby jsme se natěžili třeba nějaký uhlí a vykraftili torčky, aby jsme potom taky vůbec v té noci něco viděli. OK, tadyhle jsou krávy a tadyhle je kejvka, nádhera, ty vogo, sem se možná takhle zajdu podívat. OK, tady v tom je dokonce i slepice, to asi není nic zvláštního, hele, ale já jdu dovnitř, kámo. Doufám, že tady nebude nic zvláštního, nice, tadyhle je dokonce uhlí, to se nám samozřejmě hodí, natěžíme si i rovnou nějaký kámen. Tak, torčky si dáme hezky do druhé ruky, ať něco vidíme, uděláme si lepší krumpáč, tak nádhera, no a dotěžíme tady z toho uhlí. OK, hele, zatím jak se tady začíná stmívat, tak už se začínám trošinku bát, není to úplně komfortní tady pro mě bejt, ještě v kejvce, jako nevím, co tady na mě vybavne, a proč je tady sakra liana, kámo. OK, tady to je hodně zvláštní, to jsem tady nevěděl, že v kejvkách se normálně takhle můžou spawnovat liány. A tadyhle je další, kámo, co to je, kej, nevedou někam ty liány, tadyhle už nic není, kámo. Kdyby jsme se tady ještě prokopali, není tady něco, OK, co tady sakra dělá jen tak jako blok vody, kámo, to se mi vůbec nelíbí, oh, hele, já to zastavím, to se mi, kámo, vůbec nelíbí, já jako nevím, jestli se tady mám kopat dál, nebo jestli se mám radši otočit, kámo, a jít prozkoumávat někam jinam ještě terén. OK, kámo, tak venku to vypadá, že už je totální tma, ale ne, kámo, no nic, hele, tak prostě asi budeme muset jít v noci, to se dá asi dělat, kámo, ty vogo, to se mi úplně nechce. OK, tadyhle je nějaký březový bájom, to nevypadá vůbec prokletě, to vypadá úplně normálně. OK, tady je ale nějaká díra, kámo, vypadá, jak kdyby mě tady chtěl zabít, ježišmarja, tady už jsou i zombíci, pane bože, já si vám vůbec nebudu bojovat, možná bych si mohl vykraftit nějaký lepší věci, kámo, třeba aspoň sekirku kamenou, abych se tady mohl něčím bránit. OK, hele, vykraftíme si sekirku, možná i meč, tak nádhera, zničíme tady crafting table, no a běžíme asi dál. Nemám teda vůbec žádný jídlo, to znamená, že ještě budeme muset zabít nějaký ovce, kámo, pojď sem, tak mám nějaký papání, tady vidím ještě mnoho dalších ovcí, takže je tady rychle zabijeme. Pane bože, já jsem se strašně lekl, kámo, tak tady ten skeleton mě hrozně vylekal, pane bože, a tadyhle ještě malý zombie, kámo, já tady umřu, ale ne, kámo, ale ne, ale ne, já nechci umřít, kámo. Tak vypadá to, že tady jsem aspoň trošinku v bezpečí, možná si udělám takovouhle pec, tak, a vypeču si tady aspoň tady to maso, kámo, jako chtělo by to ještě nějaký maso, a tadyhle ten zombík, ale ne, kámo, možná budeme muset sníst tady toho zombíka malýho. Tak nádhera, máme jeho maso, ale to není moc dobrý, to bych chtěl spíš aspoň nějakou tu ovci, kámo. Jako můžete napsat do komentářů, jestli se bojíte, já už se trošinku bojím, kámo, není to úplně příjemný tady takhle bejt v noci s tím, že je tady někde nějaká prokletá loď, kámo, sakra,
na co to je prostě. A kámo, kam zmizela sakra ta moje pec? Já jsem si jistý, že jsem si tady někde dával pec někam a já vůbec kámo nevím, kde je. Tohle tady ty podivný stromy. Kámo! Pane bože, já jsem umřel, kámo. Já si rychle musím skočit pro ty věci. Nice, ty vogo, mám konečně svoje věci. Trvalo to docela dlouho, ale kámo, jak jsem sem sakra spadl. Ještě do toho začalo pršet. To je snad zlej sen. Já mám pocit, jak kdyby ta díra tady prostě byla nachystaná na mě. No nic, hele, budeme si prostě muset dávat větší pozor na to, kam šlapu. Já bych si tady ještě takhle chtěl přepálit tady s tom maso. No a jakmile se to přepálí, tak půjdeme dál. Tak jo, mám asi všechno, co potřebuju. No a jdu dál, hele. Nebojím se vůbec toho, kámo, sice mi tady ještě začalo pršet a dodává to tomu ještě takovou více strašidelnou energii, ale hele, co už. Já se vlastně ničeho nebojím. Já jsem tady jenom přišel otestovat, jestli je to pravda. OK, tamhle vzadu dokonce vidím i nějaký pandy. To je taková více pozitivní věc asi na tomhle celém, takže si tady zase položíme loďku. Tak vysedneme hezky z ní. OK, kámo, ono najednou přestalo pršet. Ono pršelo třeba tak 3 minuty a najednou přestalo úplně pršet. OK, tady jste hodně zvláštní. Čau pandy, hele, jak se máte? Doufám, že žádná z vás není nemocná, kámo, proč je tady ta panda nemocná? OK, tak tady to začíná být hodně zvláštní. OK, tady v tom bambusovém lese se necítím moc bezpečně, kámo. Přijde mi to tady docela stísněný a jako nevím, jestli tudy chci nadále jít, kámo, co je sakra tohle, tady je to úplně hluboký. Já bych odtud jakoby radši asi zmizel. Rychle to tady hele proběhneme, docela mi jde i mráz po zádech, takže, panebože, tady jdu ještě víc do hlubin. Kámo, ten bambusový les je teďkom všude kolem mě, ok, budeme muset jít prostě jedním směrem a doufejme, že se tady odsaď někam dostaneme. Ok, tady se nějaká díra, kámo. Ničeho se nebojím, ježišmarja, tady jsou skeletoni, kámo, hlavně ať mě nezabijou, hlavně ať mě nezabijou. Ok, kámo, nějak se mi povedlo utíct, vůbec nevím jak. Každopádně půjdeme furt jedním směrem, no a jako fakt už doufám, že něco najdu, protože přece jenom už jsem docela ušel dlouhou trasu, no a na nic jiného než na pandy a na nějaký moby, kámo, jsem nenarazil. Ok, hele, já prostě utíkám. Já tady s nima vůbec nechci bojovat, protože přece jenom mohl bych taky umřít a to samozřejmě nechci, hele. Tak, tady takhle skočíme dolů, kámo, no a prostě utíkám jedním směrem, panebože, tadyhle je zase skeleton. Ale ne, kámo, utíkej, utíkej. Ok, kámo, tady je nějaký úplně stounovej bájom, až bych jako skoro řekl. A tadyhle je Enderman, hele, na něj se asi taky úplně nebudeme koukat. No a pane bože, co je sakra tohle? Ale ne, kámo, to bylo zrovna na tom videu. Pane bože, to mi neříkejte, že jsem to našel, kámo. Ok, hele, já nevím, jestli tam mám jít, kámo. Já fakt jako netuším. Ok, hele, dělám tady to video hlavně kvůli tomu. Jdeme se tam prostě podívat, kámo. Tady takhle projedu loďkou. Pane bože, tady jsou prostě, kámo, stromy bez listí. Ok, tak tady to vypadá hodně divně. Údajně se tady to spawnuje kolem té lodě. To znamená, že pokud možná půjdeme tudy, tak bychom za chvíli měli dojít k té zmiňované lodi někde úplně v mracích. A pane bože, co je sakra tamhle to. Kámo, neříkejte mi, že jsem to právě našel. Kámo, co tady to dělá v Minecraftu? Já myslel, že to bude fake. Ježišmarja, tamhle i ten stín té lodi v moři. Ale ne, kámo, to vypadá tak strašně divně. Ok, hele, mám docela dostatek bloků, že se tam prostě zkusíme, kámo, nějak vystavět. Vůbec nevím, kámo, co tam na mě čeká a docela se bojím, hele. Ok, hele, prostě se tady takhle vystavíme. Tady to vypadá tak strašně prokletě. Ok, kámo, nevím, jestli mi vystačí moje bloky. Už mám jenom 16 bloků, když tak budu muset použít i to dřevo. Ale kámo, já se fakt začínám bát. Hele, budeme tady muset asi něco zničit, abychom se tam dostali. Ježíš Maria, kámo, já se reálně bojím. Tak, nádhera, máme tady ještě jeden blok. Jako vyšlo to jen tak, tak, kámo. Takže tady ještě budeme muset takhle poničit kousek té lodě. Snad ty vogo tady tím nikoho nenaštvu. Snad hele bude všechno v pohodě, kámo. Už jenom tady ta generace vypadá fakt dost divně. Takže bych byl jako nerad, kdyby se tady něco podělalo. OK, kámo, jsem tady. Jako ze začátku to vypadá jako úplně normální loď, hele, co je třeba tady v té bedně, kámo, OK, tady je dokonce i železo, emeraldy, lapis, dnes to vůbec nevypadá děsivě, kámo, tady to vypadá úplně v pohodě, hele, co je třeba tady v té bedně, OK, kámo, tady jsou úplně normální věci, to mi neříkejte, že je to úplně normální loď, kámo, co je třeba tady v té bedně, OK, kámo, tak tady to už asi nevypadá úplně normálně, tady je nějaká knížka a redstone, pane bože, co to sakra je, OK, hele, zkusím otevřít tu knížku, you will die, to znamená zemřeš, no a tadyhle pak jsou ještě nějaký divný znaky, kámo. Ok, hele, tady tu knížku tam dávám zpátky. No a jdu, kámo, odsaď pryč. Počkat. Proč jsou zavřený ty dveře? A proč je tady sakra redstone torčka, kámo? Ok, tak tady to vypadá hodně divně. Pane bože, co tohle sakra je, kámo? Proč to... Co to je, kámo? Proč to vypadá jako Herobrine? Ok, jako tohle to bylo dost zvláštní. Kámo, kde to jsem? Proč jsem sakra v nějaký krychli? No nic, kámo, já si tady prostě otevřu trapdoor a jdu se vykopat. Počkat, já nemůžu kopat! Co se to sakra děje? Proč se mi sakra začal sekat celý Minecraft? Co se to sakra děje?